A jaká je to tedy práce? Vy tu politiku vidíte s nadhledem, vy nejste přímo v politice, ale vidíte ji s nadhledem, tak jaká to je práce? No, jako odpovědná samozřejmě. Asi to hodně láká jistý typ lidí. Myslím si, že v posledních letech tam nešlo úplně moc jako zajímavých lidí. Hodně zajímavých lidí tam samozřejmě přišlo v těch 90. letech. To byly časy, které se nevrátí. A jako hlavně je to práce dost nejistá, že jo? Tam jako nevíte hodiny ani dne. Jo? A nakonec vám to fakt jako spočítají možná častěji, než se vám to může stát někde v zaměstnání. Protože ty volby jsou neúprosný a člověk musí mít jako na to nátoju a je to fakt normální řemeslo, který se skládá ze spousty různých podisciplín a ty se prostě ty nejlepší politici musí naučit, jo. Včetně prostě intrik a čeho všeho, ale to jako k tomu patří. Jako ta politika přece není žádná soutěž jako v morálce nebo v čem. Jo, to je politika, je disciplína, která má jako hledat společný zájmy protichůdných skupin, jako smizovat je, jo? Nebo hledat nějaký konsenzus, no a to prostě není jako v ideálním, jako v normálním světě, v kterým žijeme, nedokonalým to není lehký.